Jmenuji se Martin Fuxa, jsem z Nymburka a dělám rychlostní kanoistiku. Já jsem Petr Fuxa, jsem z Nymburka a můj sport je rychlostní kanoistika. Moje jméno je Petr Fuxa, jsem otec Martina a Petra Fuxy, který se chystají letos do Tokia na olympijské hry. Já se jmenuji Josef Fuxa, jsem dědou a jsem jedním článkem řetězce Fuxič týmu. Sleduj olympijský videa na Czech Team TV, nebo tě zapíchnu. Náš tým není jenom z Fuxů, máme kolem sebe ještě další lidi, kteří nejsou z naší rodiny, ale stejně nám pomáhají. A co nám to dává navíc, tak není asi moc lidí nebo takových rodin v rychlostní kanoistice, který by byli takhle úzce spjatý a fakt jako jejich taťka s dědou byli trenéři a ještě mohli jako trénovat se svým bráchou. K největší přínos toho, že máme dědu a taťku v týmu, je určitě v tom, že oni za ty léta nabrali prostě hrozně zkušeností, které teď předávají nám a my z toho jenom těžíme. Děda prostě od jak živa píše nám plány a ví co a jak. Bráchu připravoval na několik závodů, teď připravuje mě, takže v tom je ta největší výhoda. V tom, že můžeme to spolu rozebírat ne na tréninku, ale že to můžeme rozebírat i doma a tím, že prostě jak je to ta rodina, tak si prostě pomáháme a to je to nejdůležitější. Samozřejmě jako bejt doma s taťkou, pak na tréninku prostě furt 24/7 nebylo úplně jednoduchý, ale prostě postupem času jsem se na to zvyknul a spíš jsem to začal brát jako svou výhodu a teď bych jako neměnil a nebral bych nic jiného. Ty tři čerpají ode mě. Oni dva čerpají ještě navíc od táty, protože táta byl daleko úspěšnější. Má skoro 30 medailí ze světa a z Evropy. Ale takové ty zkušenosti pro život, jak ze sportu, tak pro život, čerpají hodně ode mě. Když potřebuje poradit s čímkoliv, tak jdou za mnou, protože si myslím, že ta zkušenost, ale jsem starší člověk, jiná natura. Malej Peťa mi řekne, dědo, to bylo za vás, to už je dlouho. A Máťa mi řekne, no jo, dědo, my jezdíme tou cestou, co si jezdil před 100 lety. Jo, takhle to vypadá, ale jinak si myslím, že mě i respektoval. Když se podívám na Martina, tak vidím v něm vlastně sebe. Silný zbraně, jeho pevná vůle, přístup k tréninku a jeho životospráva. Já si myslím, že všichni mě vidějí tak nějak stejně a docela se s tím totožňuju. Myslím si, že si o mě myslí, že jsem takovej, že potřebuji mít hodně všechno do detailů, že jsem, dejme tomu, takový jako perfekcionalista v tom, že prostě třeba, nevím, když je něco na tréninkovém plánu, tak ať mi to nejde nebo jde, tak prostě vždycky to splním do puntíku. Hodně nad věcema přemýšlím, jak to se týče tréninku, tak i věcí mimo trénink. Když se podívám na mojeho mladšího syna, na Petra, je celý moje žena. Je žádostivý, jde si tvrdě za svým cílem a chce si přivést medaily z olympiády. Jaký typ kanoisty, že jsem? Tak... Jednou jsem slyšel, že děda ode mě řekl, že jsem bohemský kanoista, tak možná něco takovýhle z toho. Ale co to by o mě řekl taťka? Dřív říkal, že jsem trochu fling kanoista, ale teď už, že jsem profesionální kanoista. Já když si řeknu, že dělám něco olympijsky, tak to pro mě znamená, že do tréninku i věcech po tréninku dávám do toho 100%. Je to taková karma, že prostě když člověk maká, tak se mu to vrátí a tady na to já věřím, takže makám a věřím, že se mi to v těch největších závodech vrátí. Když člověk chce být skvělý kanoista, ale musím říct, že i skvělý sportovec, tak musí si to hlavně srovnat v hlavě, co chce. A musí si jít za tím svým cílem. A musí v tom sportu hodně toho obětovat, aby se dostal prostě na tu špičku. Do dalších tréninků mě žene určitě touha potom uspět a něco dosáhnout, co bych tady mohl zanechat po sobě. Na autě mám napsáno, vítězové dělají to, co poražení dělat nechtějí. A neříkám, že to je nějaký moje životní moto, já se úplně jako moc motama neřídím, protože si myslím, že nějak v hlavě to mám srovnaný a vím, čeho chci dosáhnout a vím prostě, co musím pro to udělat.
a nepotřebuju k tomu žádný motivační mota. Ale tady to, co tam mám, si myslím, že docela vystihuje věci, které jako děláme, a prostě když člověk jako dělá vždycky něco navíc, tak pak je lepší než ty ostatní, a to si myslím, že právě dělá ty vítěze. No. Do Tokia budeme vlížet s tím, že v duchu budeme myslet na medaile, aby nám to vyšlo. Olympiáda pro mě znamená něco jako splněný dětský sen. Do Tokia vlížím s mindsetem tím, že bych rád se popral o přední příčky, vlastně dá se říct. Na deblu a na singlu můžu jenom překvapit, tak to uvidíme. Pozitivně naladění myšlení, ničím jiným tam nejedu. Olympiáda, to je sen, to je prostě závod jako žádný jiný a je to největší meta našeho sportu, olympiáda. A vnímám to taky já. Vlastně já, když si vemu, tak všechny medaile z světových akcí, jako jsou světový poháry, mistrovství Evropy, mistrovství světa, evropské hry, mistrovství republiky a všechno, tak všechny tady ty medaile už mám a co mi tak jako chybí, je ta olympijská medaile. Takže tam samozřejmě míří ten můj největší fokus, chtěl bych si to dokázat, chtěl bych jako si tu medaili pověsit na krk a poslední roky nedělám nic jiného, než aby se to stalo. Sleduj Czech Team TV a nic ti neuteče.